Milí posluchači, tímto vás zvu k poslechu dnešního pořadu. Nejdříve vás seznámím s neutuchajícím problémem nelegální migrace v Itálii a s problémy s tím spojené. Povíme si, jak se v Itálii vyvíjí situace v rámci všeobecného omezení díky COVID pasu a můj názor či srovnání za mé permanence v rodné zemi. Pozvu vás také na výstavu výtvarníků. Rozhovor s Marií Pošarovou, finanční analytičkou a zastupitelkou SPD v Plzeňském kraji si jistě nenecháte ujít. V rámci autorského čtení mám dnes pro vás dva příspěvky. Nejdříve uslyšíte důležitý článek s názvem Kdo by měl odejít z Evropské unie, který vám přednese Jana Pupavová, manažerka, lektorka v mezinárodní společnosti a také předsedkyně oblastního klubu Hnutí SPD České Budějovice. Článek najdete na blogu Jany Pupavové na stránkách idnes.cz. Bude následovat autorské čtení politologa Tomáše Doležala, který je také asistentem poslance SPD Jiřího Kobzy. Jeho článek je na velmi horké téma s názvem Rozbijme nemravný systém exekucí a najdete ho na Parlamentních listech. Tímto vám přeji pěkný poslech. Milí posluchači, dnes jsem v Praze a setkala jsem se s Marií Pošarovou, kandidátkou do poslanecké sněmovny za SPD, tedy za Plzeňský kraj. Dnešní vysílání bude teda začínat trošku jinak. Já vím, že jsem vám slíbila nejdříve veškerá ta data, co se týkají Itálie, nelegální migrace a tak dále, ale my si to samozřejmě řekneme, tak jak jsem to slíbila, ale řekneme si to rovnou tady právě spolu s Marií, která se k tomu třeba bude chtít i vyjádřit. Takže já bych začala, tak jak jsem slíbila, teda s tou nelegální migrací. Takže dnes je 11.8.2021 a k 8. hodině raní připlulo přes moře od 1. ledna 2021, tedy ke dnešnímu ránu, 32 167 nelegálních migrantů. Slyšíte dobře? Tak jako vždy vám uvedu komparaci minulých let, takže za úplně stejné období v roce 2020 to bylo 15 151 a to je polovička toho, co vlastně přijelo dneska. No ale samozřejmě dostáváme se opět do roku 2019, kdy to číslo je 4169. Opět mnohonásobně menší počet vylodění nelegálních migrantů a právě za období, kdy byl ve funkci ministra vnitra Matteo Salvini, takže opět musíme konstatovat, že když se chce, tak to jde. Je tady, abych pravdu řekla, ještě další komparace trošku, řekla bych, přesnější, co se týče tohoto měsíce, takže naposledy jsme se slyšeli v pátek, kdy připlulo 293 nelegálních migrantů, v sobotu to bylo 522, v neděli 562, v pondělí 76 a včera to bylo 147. K dnešnímu ránu, tedy ve středu 11.8.2021, jich připlulo k 8. hodině raní dalších 169. Takže co se týče srpna, máme tady vlastně ke dnešnímu dni 5328 nelegálních migrantů a to jsou pouze data z italského ministerstva vnitra za připlutí nelegálních migrantů přes moře. Takže jsme už překročili
překročili číslo 3030, což byly příjezdy za minulý rok v srpnu, ale za celý srpen, tady jsme teprve 11. Takže si můžeme krásně tady uvědomit situaci, která nám nastala, a vlastně zde je ta situace kritická a nemá konce. Marie, co ty na to říkáš, na ty čísla, které já jsem teď tady četla? Tak já musím konstatovat, že prostě ten nárůst, když se vezme rok 2019 a 2021, je prostě obrovský, vlastně je tam 8násobek vlastně čísel z roku 2019 a pořád mluvíme pouze o datech, o kterých se ví. Samozřejmě ty čísla můžou být i, můžeme se bavit i o několika násobně vyšších počtech, bohužel. Ano, je to tak, protože ty příjezdy se nekonají pouze na palubě neziskovkářských lodí, tedy ve velkém počtu, tak jak jste si mnozí mohli dočíst v tisku nebo na internetu, jste tu viděli, že zase ty neziskovkářské lodě přivezly počty, jako je 500 a dále a větší, ale tady stále roky již pokračuje nelegální migrace autonomní, to znamená na malých člunech, to znamená i z Alžírska, kteří z Alžírska se jezdí ve člunech na Sardiny a spousta těch člunů se ani nezachytí. To samé z Tunisu. Spousta lidí, který přijede v malých člunech, tak v klidu vystoupí na pevnině a neví se vůbec, že tam jsou a kdo jsou a kam půjdou a co kde budou dělat. Takže to je právě ten problém nekontrolované a nekontrolovatelné, hlavně masivní nelegální migrace. Slyšela jsi o nějakých případech třeba tady v České republice, že by se začalo někdo zadržovat ve zprávách? Já jsem neměla možnost moc tu Českou republiku poslední dobou sledovat, ale... Tak samozřejmě tu a tam prostě v médiích proběhnou zprávy, že zadrželi v nějakých kamionech třeba Afgánce nebo i jiný cizince, třeba že převáží i lidé, kteří prostě jsou ukrajinské národnosti, takže nějaké informace tady jsou, ale bohužel díky tomu, že nefungují vnitrostátní hranice, tak tady je vlastně volný pohyb lidí a nikdo vlastně neví, kdo přechází přes naše území. A přijde mi to docela směšný, když se vlastně v různých restauracích kontrolujou, jestli lidi mají testy na covid a přitom tyhle ti prostě řeknou příchozí, vlastně bez jakýkoliv kontrol sem přicházejí a mohou se všude možně pohybovat. Teď si to řekla, ano, přesně tak. To je jedna z věcí, která velice rezonuje i v Itálii, kde teda, když jsou veřejné diskuze, tak se právě mluví o tom a říká to samozřejmě i Matteo Salvini z Ligy, že tady se kontrolují lidi, jestli jdou celá rodina do uzavřené restaurace na pizzu a chce se zelený certifikát nebo Green Pass vlastně i po 12-letých dětech, takže uvědomme si jednu rodinu, která má třeba dvě děti nad 12 let, kolik ta pizza vyjde, jestliže nejsou očkovaní a musí si teda udělat ty testy. Takže tady toto je pouze jeden příklad. Máme tady různé restrikce a na druhou stranu máme otevřené hranice. Otevřené hranice i směrem právě do Afriky a do jiných států a světadílů, jelikož nelegální migrace kypí a bují stále a neustále. A nevypadá to, že by to někdo chtěl nějak řešit. Ti, kteří to řešit chtějí, tak k tomu samozřejmě nemají náležitou pomoc orgánů, který by třeba v tom právě mohli něco učinit. Takže ano, toto je opravdu důležitá věc. Speciálně v Itálii musím říct, že tam opravdu mnoho lidí přišlo přímo o zdroj obživy při tomto období minulého roku a půl, dejme tomu. A opravdu, když vidí v televizi a různě čtou v novinách, jak se vlastně přeposílávají veškeré možné fondy právě na tu imigraci, kde se platí milionama eur vlastně ty karanténní lodě a hledají se vlastně pro ně byty a struktury, kde je ubytovávat, tak to je vyloženě facka, to je pěstí vyloženě do obličeje těchto lidí, kteří nevědí, co vlastně budou jíst
zítra. Hlavně já bych chtěla podotknout, já nevím, jak to má řešení tedy Itálie, možná, že by si nám k tomu mohla něco říct, jak je to třeba v rámci zdravotnictví, protože vlastně oni nově příchozí mají veškerou péči, kterou hradit vlastně nemusí, ať už to třeba řeknou zubaře nebo i ostatní léčby, ale bohužel Italové kolikrát vlastně čekají a čekají třeba i roky, než se vlastně dostanou k nějaké operaci. Že? Ano, to je pravda, tady nejde jenom o operaci, ale o běžnou rutinní prohlídku. Já to znám ve svém případě, protože musím chodit na roční prohlídku, nebo měla bych chodit dvakrát ročně třeba na prohlídku kvůli štítní žláze. A když se opravdu chci objednat, tak minimálně to trvá takových 9-10 měsíců. Kdybych chtěla třeba jít k tomu k doktorovi o něco dřív, tak to stejně nepůjde. Ale to jde i o jiný sektory, k očnímu, nebo tak, když vám vyloženě nejde o život, ale chcete mít nějakou kontrolu, tak opravdu čekáte měsíce a měsíce. Ty operace, to už je opravdu věc, která je až velice závažná a tam se čeká strašně moc dlouho, takže i tady vlastně jsou ty dopady, ty nelegální imigrace i v tomto sektoru na běžný život občanů, že se z občanů, kteří platí daně, kteří žijí v tom státě, stávají vlastně občané druhé kategorie, protože musí věčně na něco čekat, protože ti, kteří přijíždí tím nelegálním způsobem, mají vlastně přednost a prioritu. Takže to je velice důležitá poznámka a samozřejmě, jestliže teda se rozhodnete, že ty peníze máte a že se rozhodnete jít na nějakou tu kontrolu k privátnímu lékaři a že zaplatíte teda plnou cenu, která je vždy velmi vysoká, tak samozřejmě to místo se pro vás najde dřív, ale v tom takovým tom základním standardním režimu tam už opravdu se čekají měsíce, ne-li teda roky. No a já bych vám chtěla říci, já jsem byla docela, dívala jsem se tak nějak, jak se vyjadřují teda k tomu Green Passu a k tomu COVID Passu teda někteří lidé jako osobnosti a zaujalo mě vyjádření senátora ligy, který se jmenuje teda Alberto Bagnai, který prohlásil, že zelený certifikát neboli nařízení týkající se teda těch covidových vlastně, jak bych to řekla, omezení v Itálii, tak říká, že právě ten Green Pass je nátlakový nástroj, který porušuje princip rovnosti. Takže vlastně Alberto Bagnai se vyjádřil o povinném používání Green Passu pro přístup na veřejná místa řadou poměrně správných poznámek. Je jasné, že Green Pass, jak již mnozí zaznamenali, neslouží k omezení infekce, ale slouží uložení skryté povinnosti očkování, pokud je to tedy povinnost, dochází k porušení zásady rovnosti, protože mnozí, a tady dal samozřejmě příklad, se neočkovali například i z logistických důvodů a tak dále. No a pak pokud platí zásada, každý život je posvátný, protože tady právě s tímto rčením se v Itálii velice často v diskuzích setkáváme, tak jsou zde také ti, kteří vlastně umírají na jiné patologie, mnohem početnější samozřejmě než ti, kteří teda zemřeli na covid nebo s covidem a tam samozřejmě by mělo platit to samé pravidlo. A nebo se rozhodnou anebo co uděláme? Rozhodneme se teda, že se všichni zamkneme v domovech a zemřeme hlady? Jak to je? Jo, tady samozřejmě Bagnai, jelikož je to velmi uznávaný ekonom, takže je jasné, kam vlastně speciálně s tou poslední větou míří. Nedá se pokračovat v tom neustálém uzavírání, aniž by se produkovalo, aniž by se vyrábělo, aniž by se chodilo do práce a vydělávalo na živobytí. Co ty si o tom myslíš? Tak já bych řekla, že v rámci našeho hnutí SPD, tak určitě jsme taky proti covid pasům. Nejenom, že to omezuje, ale musíme si říct vůbec, k čemu ty covid pasy jsou. Protože pokud máte covid pas, jste očkovaný versus, řeknu, neočkovaný, tak stále, i když jste očkován, máte pas, můžete infekci přenášet, můžete se ji nakazit, stejně jako u toho neočkovaného. Takže žádnou přednost v tom osobně prostě nevidíme.
Hlavně, jako jestli se dokáže, že opravdu ten člověk může chytnout pak mít menší průběh. To jsou prostě zatím sbíraný data a stále jich není dostatek, aby se to dalo určit, protože znám i případy, osobní případy, kdy byli očkovaní lidé třeba ve věku 59 let, 80 let a měli těžký průběh covidu, stejně to přesto dostali. Takže nelze říci osobně, že tyto lidé mohou mít pouze prostě mírný průběh. Jo, každopádně teď se hodně mluví o mutaci delta, ale většinou tak lidé nekončí v nemocnicích, takže většinou jsou to mírné příznaky. A myslím si, že mutaci delta bych přirovnala k takové sezónní chřipce, jako tady bývala i dříve. Ano, s tím ti dám zapravdu, protože jsem osobně konsultovala mnoho odborníků týkající se právě této informace, která mě zaujala, jelikož jsem viděla i data třeba z Anglie, kde právě je krásně vidět, kde teda pro očkovaný státy, anebo když se podíváme teda na statistiky třeba Izraele, kde teda i pro očkovaný právě státy, jako jsou tyto dva, mají vlastně nakažení, když to tak řeknu, právě i mezi těma skupinama lidí, kteří očkovaní jsou, a právě tam chodí zprávy, že opravdu spousta lidí tu deltu má vyloženě jako rýmu nebo jako chřipku, někdo ji má jako horší chřipku, ale to je samozřejmě na imunitě každého člověka, není to nikdy stejné, s tím, že tady je jedna zásadní věc. Tady jde o to, že dneska už se ví, že při prvních příznacích je určitá léčba, která se dá nasadit, a samozřejmě už se ví, že nemocnici ty těžké případy končily většinou právě ty lidé, kteří čekali doma dle protokolu a čekali, až se jim to teprve zhorší, a pak teprve byli neléčení a pak teprve teda přijala sanitka a bylo to špatně a někdy to končilo opravdu tragicky. Znám z osobních taky případů mezi známýma, takže víme přesně, jak to probíhalo. No, takže tady jsme se shodli, já jsem ještě koukala, byla jsem ráda i za to SPD, jaký má názor vlastně na to zahájení školy, co se týče studentů a dětí. Můžeš nám k tomu něco říct? Tak já si myslím, že samozřejmě do škol by měli chodit všichni bez podmínek. Každý ví, že školáci ten vir prostě řeknou, buď překonají, nemají žádný příznaky, takže předpokládám, že většina už populace v České republice je promořena a ta riziková tak z 80% je pro očkovanost, takže není důvod, proč dělat nějaké větší opatření. Nehledě na to, že k 31.12.2021 už dle společnosti vlastně CDC v Americe, tak se rozhodli, že přestanou používat PCR testy k diagnostikování koronaviru, protože vlastně automaticky to detekuje jak chřipku, tak i zároveň covid, a oni vlastně nepoznají, jestli tedy je to chřipka nebo covid. Takže k 31.12.2021 by PCR testy měly skončit v Americe. Jsem zvědavá, kdy ta informace zazní i od českých předních politiků. Ano, i v Itálii jsme zachytili tuto informaci a taky čekáme, jak se k tomu vyjádří právě ti, kteří se snaží tímto násilným způsobem a řekla bych mlživou informací skoro donutit lidi, aby se šli očkovat, s tím, že říkají, že teda kdo se neočkuje, takže nebude moc cestovat, nebude moc nakupovat, nebude moc nic. Jo? Takže já osobně znám lidi, kteří jsou z toho na prášky. Řeknu to takhle, jsou opravdu na prášky. Já mám každý den telefonáty lidí, kteří mi věří a kteří se mě ptají na informace, protože vědí, že já ty informace scháním a že je scháním na místech, kde teda mi ty informace dají opravdu věrohodné. A musím říct, že slyším lidi, kteří jsou naprosto psychicky úplně vyčerpaní. Několik mých kamarádek opravdu muselo jít k lékaři a bere třeba neurol, jo? Jako opravdu to nezvládají a je to opravdu strašný. Je to ta
reklama, ta kampaň, očkovací kampaň, která mlží, která vyloženě je násilná, klamná a lže. My jsme si o tom už říkali, co řekl i vlastně premiér Draghi, kde přirovnal neočkované k vrahům, jo, a tak dále. To je opravdu věc, která já úplně nevím, jak se vyjádřit tak, abych opravdu nepoužila nějaký nevhodný výrazy, ale je to věc, která mě opravdu silně vadí, jo, protože lidi mají právo na informaci, která je pravdivá, a lidi mají právo na to si vybrat, jestli se teda zúčastní experimentu, nebo jestli teda se nezúčastní, jestli se půjdou očkovat, nebo jestli se nepůjdou očkovat. To právo, aby si lidi vybrali, musí být zachováno. Já s tím naprosto souhlasím, akorát ještě se tady třeba nemluví o další věci, a to je dopad na školství. Protože když se podíváte, tak plno školáků, který nastupilo i na vysoké školy, tak vlastně v posledních, řeknu, 2 letech, tak moc toho těch informací nenazbírali, co se týče i praxe. Takže tady si zaděláváme na další problém, a to, že tady nebudou třeba kvalifikovaní odborníci, nebudou tady, řeknu, pořádně vyučení řemeslníci, a to jsou další a další problémy, které s tím souvisí. Dále se nemluví o tom, že třeba končí mnoho mladých školáků v menších věku třeba s infarktem. Jo? Dokonce jsem se setkala i s 9letým chlapcem, který prostě nezvládl přechod z distančního na prezenční výuku a v 9 letech prodělal prostě infarkt. Pak je plno vlastně ordinací prostě s psychologickou pomocí, kde končí mnoho mladých dětí a zakládáme si na další a další zdravotní problémy u nich. Takže jedná se i o budoucnost prostě další generací. Ano, ty samé informace mám i z Itálie, dokonce i teda opravdu velké zvýšení sebevražd, a to ve všech věkových kategoriích. To znamená i děti, studenti, ale i samozřejmě dospělí lidé, kteří nezvládli to, že třeba přišli absolutně o veškeré možnosti výdělku a tak dále. Jo, takže tady opravdu ta situace je velice, velice závažná a je nutno udělat vše pro to, aby jsme se dostali co nejdříve do, řeknu, do normálu. Tak. Já bych ještě, jestli mohu, tak já bych prostě navrhla řešení místo toho očkování. Ono stačí, kdyby se ministerstvo zdravotnictví domluvilo s obvodními lékaři, aby předepsali automaticky, jako do dneška má každý doma Paralén a Cilpirin, tak aby měli aspoň 2 druhy léků, který zabírají prostě na ten covid. Jo, protože v tu chvíli, kdy na vás něco přijde, máte to doma, vezmete si to pro jistotu a vlastně máte tu léčbu okamžitou. To znamená, že věřím tomu, že kdyby tohle měl každý jedinec u sebe v rámci České republiky nebo celosvětově, tak jsem si jistá, že zhruba 80% pacientů by nemuselo skončit v nemocnici. Dalším nevýhodou je, že mnoho lidí věřilo v antigenní testy. Já osobně musím říct, ze svého hlediska setkala jsem se v rámci rodiny, 2 mý rodinní příslušníci měli těžký covid a do poslední chvíle jim antigenní testy ukazovaly, že jsou negativní. Takže z toho důvodu oni to neřešili, nebrali kvalitní léčbu a skončili v nemocnici. Takže tady je důležitá opravdu ta prevence, a kdyby minister zdravotnictví se domluvil s obvodními lékaři a praktikovali by tu prevenci, tak opravdu ty nemocnice by nemusely skončit, kdy byly na pokraji sil a mohly se věnovat i dalším pacientům. Ano, a tady to je právě ten problém, který se jmenuje domácí léčba. Domácí léčbu, kterou tento protokol nechtěli, řekněme, uznat. My o tom bojujeme, o tuto možnost v Itálii dlouhé měsíce. A bohužel je to velmi, velmi náročné. Jsou samozřejmě lidé, kteří se snaží každým dnem dávat různé důkazy, co se týče teda třeba skupin lékařů, kteří od začátku ty lidi léčí, kterým vlastně ani jeden pacient nezemřel, a to byli pacienti, kteří měli třeba onkologické problémy a z toho covidu se opravdu dostali při včasné léčbě, kterou měli individuální, protože samozřejmě každý z nás má jiné patologie, takže tady nechceme mluvit ani o nějaké samoléčbě, že? Ale opravdu je tady ta, u všech je tady ta primární věc, jak jsi řekla, že teda nasadit okamžitě protizánitlivé léky a ne teda ten Paralén, který snižuje právě tu
italštině se tomu říká glutazione, a vlastně se urychlí ten průběh a vlastně ta nemoc se dostane do dalšího stádia. Takže včasná léčba zastaví průběh a lidé se opravdu z toho dostávají velice brzy. No, takže asi bychom o tom covidu řekli všechno, co my si myslíme a co teda hlavně máme podloženo z různých lékařských a vědeckých zpráv. Jsou to oficiální zprávy, zprávy od teda přímo vědců, kteří se tomu věnují, a samozřejmě já osobně si veškeré tyto jejich zprávy ukládám do svého archivu, kdyby náhodou někdo teda nechtěl věřit, tak samozřejmě jsem schopna okamžitě teda přeposlat a dát k dispozici teda odkazy. No a já bych ti dala teda poslední otázku. Já jsem moc ráda, že jsme se teda sešli, to seš moc hodná, protože opravdu pro mě je to skvělá příležitost i se s tebou popovídat jako s kamarádkou, ale ty teda jsi vlastně lídr kandidátky Plzeňského kraje. Co bys nám o tom chtěla říct? Tak já bych hlavně chtěla říct, že pokud prostě SPD dostane ve volbách důvěru, dostane dostatek hlasů, tak samozřejmě může být pak jazyčkem na vahách a může se dostat do budoucí vládnoucí koalice, a já bych byla za to moc ráda, abychom mohli prosazovat dál naše volební priority, ať už boj proti té nelegální migraci, protože nechceme dopadnout jako teď prostě Itálie. Chceme prostě mít normální život, hlavně prostě pro rodinnou politiku, a zvlášť, když já jsem matka od dvou dětí, tak by byla ráda, kdyby opravdu budoucnost českého státu, českého školství a bezpečnost prostě byla prioritou. To si řekla moc pěkně, protože vlastně, když si to vezmeme, tak my nechceme nic speciální, my chceme tu normálnost, my chceme klid, rodinu, děti, bezpečí, školu, práci. Přesně tak. Asi tak. Takže tím se s váma teda loučí Maruška. Loučím se a děkuji všem, kteří nás poslouchali. A já samozřejmě mám pro vás další program ve vysílání a děkuji teda za to, že jste nás poslouchali. No a já bych ještě dodala ze vlastní zkušenosti v mé rodné zemi. V sobotu 7.8. jsem byla v Nymburce na přístavních slavnostech a musím říct, že jsem byla velice ráda, že jsem na ty slavnosti šla, protože to bylo vlastně jeden den potom, co v Itálii začal platit Green Pass, veškerá ta omezení, COVID Pass a zákaz koncertů a nebo návštěv koncertů a festivalů bez testu anebo bez toho certifikátu, že jste očkovaný. Takže já jsem byla velice ráda, že jsem tam mohla na tom festivalu, na těch přístavních slavnostech být. Byla tam skvělá nálada, hudba, koncerty, lidi všech věkových kategorií a rodiny. Bylo to skvělé, nebyl vyžadován žádný test nebo certifikát, a ještě jsem se tam seznámila s výtvarníkem Janem Severou a já bych vás chtěla teda ještě pozvat, pustím vám nahrávku, pozvánku na výstavu výtvarníků, a myslím si, že to opravdu stojí za to. Prvý. Tak můžeš. Můžem. Tak já jsem moc rád, že jsem dneska poznal Moniku z rádia a chtěl bych tímto zpropagovat a pozvat vás na skvělou akci Kolapský Montmartre 28. srpna v Brandýse nad Labem. Je to takový umělecký festival, kde vystavují malíři, fotografové, šperkaři, hrajou tam kapely, je tam divadlo, spousta dílen pro děti. Vstup je zdarma, užijete si krásný den, přijďte se podívat. V rámci autorského čtení mám dnes pro vás dva příspěvky.
Nejdříve uslyšíte důležitý článek s názvem Kdo by měl odejít z Evropské unie, který vám přednese Jana Pupavová, manažerka, lektorka v mezinárodní společnosti a také předsedkyně oblastního klubu Hnutí SPD České Budějovice. Článek najdete na blogu Jany Pupavové na stránkách idnes.cz. Bude následovat autorské čtení politologa Tomáše Doležala. Kdo by měl odejít z Evropské unie? Poslední zasedání Evropské rady, summitu hlav států a vlád členských zemí Evropské unie se neslo ve znamení frontálního útoku takzvaného Evropského západu na Maďarsko. Záminkou k tomu byl návrh maďarského vnitrostátního zákona, který by reguloval sexuální výchovu na školách a který by speciálně omezoval a zakazoval propagaci homosexuálního chování a homosexualistickou propagandu vůbec zaměřenou na osoby mladší 18 let. Ze strany maďarské vlády jde o naprosto legitimní návrh a požadavek, do kterého nemají Evropská unie a její orgány absolutně co mluvit. Jednak vzdělávací politika, školství a sexuální výchova nepatří mezi takzvané společné evropské politiky, ale jde o záležitosti ve výsostné gesci národních států, ale hlavně proto, že jde o zcela správný přístup i z věcného a obsahového hlediska. Sexuální výchova nebo propaganda sexuálních extrémů? Sexuální výchova a osvěta směrem dětem a mládeži má být totiž v první řadě věcí rodiny a rodičů, kteří si zvolí způsob, jakým budou své potomky informovat o těchto až intimních záležitostech. A to tak, aby to bylo v souladu s jejich založením, vírou, morálkou a přesvědčením. Škola zde má hrát čistě doplňkovou roli. A to v odborné, řekněme, biologické či lékařské sféře této problematiky. A v žádném případě nemá na školách, ale ani jinde ve veřejném prostoru probíhat organizované ideologické působení, či spíše nepokrytý nátlak, na děti a mládež, které by bylo založeno na adoraci těchto forem sexuálního chování, které představují nežádoucí odchylky od norem a hodnot, na kterých stojí po staletí naše společnost i šance na její samotné zachování a rozvoj. Těmito odchylkami jsou samozřejmě například jak pedofilie, tak i homosexualita, ale i v poslední době i u nás všemožně propagované a pozitivně medializované záležitosti typu polyamorie, transgenderismu a dalších obdobných a mnohdy pouze čistě módních výstřelků. Všechna tato sexuální specifika jsou především předmětem politické agendy ultraliberálů a progresivistů, kteří je vydávají za lidská práva nové generace a snaží se o prosazení privilegií jejich nositelů do právních řádů evropských zemí, a to vše za hlasité podpory Evropské unie, zejména pak její západní části. Manželství není pro všechny. U nás, v České republice, má tato neblahá praxe nyní například podobu všemožného protlačování práva na tzv. Manželství pro všechny, tedy tlaku na uzákonění institutu manželství i pro stejnopohlavní, především pak pochopitelně homosexuální páry. Samozřejmě s argumentem, že jde o prosazování základních lidských práv homosexuálních občanů. Manželství pro homosexuály ovšem není naplněním žádného lidského práva, natož práva základního, jak často uvádějí jeho mediální a političtí propagátoři a propagandisté. Základní a nezadatelná lidská práva tvoří práva občanská a práva politická, jako je například právo na život, právo na vlastnictví, právo na svobodu projevu, právo na svobodu vyznání a svobodu sdružování či všeobecné volební právo. Tedy práva, která nám nyní v demokratických politických režimech garantují ústavy a zákony a práva, která naši předkové třeba i pokládali své životy.
Mezi tato základní lidská práva rozhodně nepatří právo na změnu významu hodnot a termínů, na kterých stojí naše společnost stovky let a na kterých stojí také náš mravní a etický řád. Jde mimo jiné o hodnoty, díky kterým jsme jako společnost, národ a stát přežili až do dnešního dne. Touto hodnotou je i manželství, neboli, což je ještě výstižnějším termínem, svátost manželská. Mezi základní lidská práva tudíž rozhodně nepatří ani právo říkat jakémukoli mezilidskému vztahu manželství a ani právo do takového vztahu stoupit, natož s posvěcením státu. Základním lidským prvkem není ani nějaké hypotetické právo mít v péči dítě. Naštěstí. Protože požadavek práva homosexuálů a homosexuálních párů na adopci dětí je už též nedílnou součástí progresivistické agendy. Přirozená práva nebo umělá privilegia? To, o co se pokouší předkladatelé návrhu na tzv. Manželství pro všechny, není nic jiného než bezohledné na hranici zastrašování a vydírání, protlačování dalšího nároku, výsady či privilegia pro určité do velké míry umělé, tentokrát sexuální menšiny. Což je neblahý trend, který naší západní křesťanskou společnost již po léta ničí a ženy do záhuby. Stačí se podívat směrem na naše západní hranice. Ano, každá lidská bytost, každý občan ve svobodné a demokratické společnosti má plné právo nebýt nediskriminován, nebýt diskriminován v přístupu k základním lidským právům a svobodám na základě některých svých daností a charakteristik, například na základě své sexuální orientace, a nebýt za tyto danosti a charakteristiky trestán či pronásledován. Český stát homosexuál nediskriminuje, na rozdíl od islámských států a islámského náboženství. A je v tom smyslu velmi paradoxní, že mnohdy, nikoli vždy, se skupiny zastánců a propagátorů manželství pro homosexuály překrývají se skupinami zastánců a propagátorů multikulturalismu, přítomnosti islámu v Evropě či islámské imigrace do Evropy. A bylo by i zcela zajímavé, jak by dopadl hypotetický průzkum názorů na práva homosexuálů mezi muslimskými komunitami v některých zemích západní Evropy, například Nizozemsku, jejichž předáci dnes peskují Viktora Orbána za nedostatečný, vstřícný přístup k homosexuálům. Požadovat či uznat manželství pro všechny tedy není projevem tolerance a rovnoprávnosti či touhy po nich, ale mnohem spíše další snahou o politickou expanzi nároků jednoho menšinového ideového proudu do veřejného prostoru a snahou být v tomto prostoru privilegován. To je snaha přinutit pod tlakem a v podstatě minimálně verbálním násilím ostatní občany k tomu, aby poskytli svůj souhlas k tomu, označovat za manželství to, co ze silných, dobrých a přesvědčivých důvodů za manželství nepovažují. Protože to manželství reálně není a nikdy nebude, nemůže být. A nikdo by ve svobodné společnosti neměl být nucen, natož zákonem a státem, k tomu, aby popíral vlastní přesvědčení a jednal proti vlastnímu svědomí. Proto návrh na manželství pro homosexuály nelze nikdy podpořit. Zbohem a šáteček, a proto mají naši podporu Maďarsko a Viktor Orbán za své zásadové postoje, jimiž hájí křesťanské hodnoty a tradiční rodinu. Nizozemský premiér Rutte v reakci na maďarský zákaz propagace homosexuální agendy na školách prohlásil, že Maďarsko už nemá v Evropské unii co pohledávat. To lze brát i pozitivně, jako docela rozumnou výzvu, hodnou následování. V organizaci, která upřednostňuje sexuální deviace před právem národů na sebeurčení a na vlastní cestu ve vnitřní a rodinné politice a před hodnotami, na kterých se Evropa zrodila a díky kterým ještě žije. Žádný rozumný stát skutečně nemá co pohledávat. A to ani Maďarsko, ani Česká republika. Následuje autorské čtení politologa Tomáše Doležala, který je také asistentem poslance SPD
Jiřího Kobzy. Jeho článek je na velmi horké téma s názvem Rozbijme nemravný systém exekucí a najdete ho na Parlamentních listech. Zřejmě nejzásadnějším problémem v sociální oblasti jsou v současné době pro české občany exekuce. Je navíc o problém, jehož závažnost čase narůstá. Je doslova o časovanou bombu v základech naší společnosti a našeho státu. Z ekonomického hlediska v tom smyslu, že nemravně předražené exekuce doslova vyhání 100 000 českých občanů mimo normální důstojný život, takzvaně mimo systém, a to buď do takzvané šedé ekonomiky, což způsobuje jednak úniky ve výběru daní a pojistných odvodů, ale hlavně to způsobuje fatální problémy pro tyto občany samotné v případě jejich budoucí nemoci, úrazů či dosažení důchodového věku v tom ohledu, že se v těchto životních situacích ocitají již prakticky bez jakýchkoliv prostředků. Případně to tyto občany odsouvá do oblasti velmi nedůstojné závislosti na sociálních dávkách. Další rovina tohoto problému je morální, společenská a lidská. Občanů v exekucích se rozpadají rodiny, přicházejí často o partnery, o své děti, nezřídka i o střechu nad hlavou. Přicházejí o lidskou důstojnost, často končí na ulici a občas, bohužel, mají jejich osudy doslova tragický konec. A to vše v přímé souvislosti s hanebným systémem exekucí. 4,5 milionu exekucí vedených nyní proti 780 tisícům českých občanů, to je skutečně strašné číslo. Co musíme bezpodmínečně změnit a co v tomto směru prosazuje hnutí SPD? Na prvním místě je nutné skoncovat s praxí mnohonásobného navyšování dlužné částky v případě vyhlášení exekuce. Jde o mechanismus a praxi, kvůli níž se zvládnutelný, byť samozřejmě nepříjemný dluh, stává už prakticky nesplatitelným a ničícím dlužníkům léta života, mnohdy i celý jejich zbývající život. Náklady a příslušenství exekucí je tedy nutné pevně a nekompromisně zastropovat. Dále je třeba řešit faktickou nezaměstnatelnost občanů v exekucích, protože takzvané nezabavitelné minimum ze mzdy je nyní extrémně nízké. Nelze z něj vůbec důstojně žít, natož pak třeba živit rodinu. Toto minimum musí být významným způsobem zvýšeno. A navíc zaměstnávání člověka v exekuci je velmi administrativně i finančně náročné pro samotné zaměstnavatele. Tudíž, i když by člověk v exekuci pracovat chtěl, a to i za cenu velmi nízké, mizivé mzdy, většina zaměstnavatelů mu práci z tohoto důvodu ani nedá. Proto by měl veškeré náklady na provádění exekuce ze mzdy hradit exekuční orgán. Potom je tu také rovina právní. Exekuce je nyní okamžitě vykonatelná. Účet, mzda a majetek jsou obstavovány i hned po soudním rozhodnutí, které navíc nemá odkladný účinek. Takzvané nalézací exekuční soudy nemají povinnost projednávat danou věc za osobní účasti a přítomnosti potenciálního dlužníka. Je evidentní, že exekuční příkaz by měl mít odkladný účinek. Minimálně do pravomocného rozhodnutí soudu o případné stížnosti nebo odvolání potenciálního dlužníka. A nepřijatelná je i existence tzv. Fikce doručení v českém právním řádu, kdy je po 15 dnech rozhodnutí o exekuci považováno za doručené a vykonatelné. Za všech okolností, byť jej dlužník na dané adrese prokazatelně v dané době přijmout nemohl. Pak jsou zde také špinavé praktiky exekutorů při zabavování movitých věcí či nemovitostí dlužníků, a to hluboce pod jejich skutečnou cenou. A to i při zcela bagatelních dluzích. Proto musí být bezpodmínečně do určité výše dluhu možnost exekučně zabavovat nemovitosti a movité věci zcela zakázána. Je naší povinností umožnit občanům v exekucích důstojný život prostřednictvím práce za slušnou a důstojnou mzdu.
a znemožnit privátním exekutorům vydělávat stovky milionů korun ničením lidí v obtížných životních situacích. Ale naprostým základem pro tyto kroky je opětovné zestátnění exekucí. Protože exekuce, to je výkon rozhodnutí soudu či státního orgánu. A výkon spravedlnosti přece nelze privatizovat. Nelze ji svěřit soukromému biznisu, jako je tomu nyní. To musí být výsostné hájemství státu. Protože cílem soukromého podnikání, a to cílem legitimním, je maximalizace vlastního zisku. Na nic jiného není v podstatě brán ohled a zřetel. Proto není možné některé záležitosti volnému trhu svěřit. Ani exekuce ne. Ty by měly provádět napříště pouze soudy, v případě vybraní úředníci orgánů státní správy za předem jasně daných podmínek, zejména co se týče maximální výše úroků a nákladů na vymáhání dluhu. Hnutí SPD tuto ideu hájí od doby svého vzniku, a to jako jediný subjekt na české politické scéně. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.